Já vás vítám dalšího dílu na hru Far Cry 6 a teď už se nacházíme tady u tady toho tanku, který jsem si teď přivolal. A dotyčnej určitě bude vědět, protože psal do komentářů, ale počkej, já se tady nejdřív zbavím tady toho. Co tady trošičku tady mě otravuje. Ne teda přímo mě, ale... Tak. Tak, tím by tady to mělo být vyřešený teda. A jediná nevýhoda v tom tanku je, že nemůžu tady vypnout hudbu. Takže tady furt bude hrát tady to. Během celé jízdy. Nevím, jestli to je konkrétně tady tím tankem, anebo jestli by to dělal i kterýkoliv jiný, jo? To je přece jenom tady ten máme jakože takový jako speciální. A teďko momentálně se tady nacházím u tady toho protiletadlového toho. Stanoviště beta. Takže to rovnou tady takhle jako odpálím na dálku. Že tam ani nebudu muset úplně jako zajíždět. Teďka na něj nevidím, už na něj vidím. Tak a je pryč. A většinou tady bývají vždycky enemáci na těch stanovištích. Takže já se tady rovnou pojedu podívat. Tak, dá se samozřejmě střílet. Tě nevidím. Kde seš? Tady seš. Tak, dostal jí pěkně. No a to je asi tak všechno. Jinak samozřejmě, když střílíte tankem, tak vlastně střílíte. A pak už nestřílíte a musíte počkat, než se vám to asi zase dobije. Teď mačkám pro tu střelbu a jo. Ono to chce čas, ono se to přehřívá, jo. Stejně jako tady to, musíte počkat, až se vám to teda to. Jo, teďko už můžeme zase střílet. To mine, nebo mine. Je vlastně na tady to, na tady to střílení. Takže když je to červený, tak nemůžete. A to coax. Nevím, jak se to přesně vyslovuje. Tak jo, teďko zase nemůžeme střílet a až to zase bude černý, tak zase můžeme. No, takže to... Použij připevněnou zbraň, počkej. No a když se tady chceme tak nějak jako víc zdržet na tady tom stanovišti, tak můžeme samozřejmě i použít tady tu věcičku. Tak, jinak hrál jsem si i s nastavením, teďkon by ta hra měla teoreticky běžet plynulej, protože jsem koukal na nějaký jako FPS boost a tak uvidíme. Zatím teda jenom v nějakých situacích to teda trošičku padá, jako by to padalo jako předtím nám při tom starém nastavení, ale mám takový pocit, že to běží už trošičku i lépe. Kde je ten hajzl, potřebu tady. Tak, to nám samozřejmě teď doplnilo i dynamity, protože jsem měl poslední jeden, tak teď už máme zase jich pět. Každopádně, koukneme se, kam bychom mohli dál. Na nějakej, tyve, máme tady to ještě fakt hodně, tyjo. Tady cestou, já jsem tady někde zničil to stanoviště ještě jedno. Ježíš, myslím si, že tady to, kontrolní stanoviště. No, to se tady tak nějak jako po cestě naskytlo, když jsem tak nějak jako chtěl sem jet. Nebo vyzvednout si takhle, vyzvednout si tank tady někde. Tady někde bylo stanoviště na to. Jo, tady. Tady jsem přesně byl. No, takže já jsem musel jet nějak jakože tudy. Tudy maňák. No, to je jedno. Vzdušný výsadek už tady je možný, protože jsem to tady zničil, jinak předtím možný nebyl. No a jsou tady i nějaký závody, co dostaneme. O, co dostaneme? Vypadá to, že jako XPčka samozřejmě, granáty a to je asi nějaká sniperka nebo to je nějaký divný kulomet, nevím. Závod při jehož úspěšném absolvování získáš díly na úpravu vozidla od Yami. Tak možná, že tam půjdeme. Půjdeme tam tankem, chvilku to bude trvat sice, on není moc rychlý ten tank, ale... Asi někoho ještě najdeme, co budeme moc zničit po cestě, tak uvidíme.
Tak, jedem. Tak, já si pustím to automatické řízení. Ale tamhle člověk nesnází. Ne. Wow. To jsem pojebal. To se nepovedlo. Au. Tak a my máme ničit i tady ty billboardy. Taky vždycky dostaneme nějaký XPčka, konkrétně 10 tady toho, u těch billboardů. Tak a my tady takhle vylezeme. Nebojte se mě. Všechno bude fajn. A zkusíme si nějaký ten závod. Hola. Hola. O, hele, kabelka. Máme rádi kabelky. Pesos. Dobře, tak co to tady máme? Oh, classic race. I love the smell of old leather and an angry V8, don't you? Watch out for the jump stop. Čím to vlastně jedem? Nějaký káře divný. Dobře. No. Jo, tak. Aha, tudy. To jsem se nevšiml, sorry. Tak jo. Tak. On nám to přidává 5 sekund, ok. A my za tím volantem nejsme úplně marný, takže bychom to teoreticky mohli zvládnout. Tak. A pejsku, pozor. Nechci tě zajet, když nemusím. Tak, dobrý, jedem. Jedem. Můžeme střílet za cesty? Můžeme. Za jízdy teda. Wow. Další skokánek. I love it. Tak. Ale tady už je cíl, ne? Hej! A vzali jsme ho taky. Černý pasažer. OK, máme to. Tak, a cože jsme to získali? Dvojitá spojka, odstřelovací puška. I'm good. Jo. Dostali jsme i nějaký vozidlo. Tak, das ist fajn. A... No... Jo, a za tady to dostaneme už pesos a to je to, co jsme teďkon dělali, ten závod, že jo. Já bych dal docela ještě jeden, jo. Ještě je... Co to je? Co to je? To je jaký oheň, nebo? Já úplně nevím, co to je tohleto, ale zajímá mě to. Co to je, tyve? Snad nedostaneme, tyve, plamen v lahvi třeba, nebo já nevím. Ale portneme se, tam uvidíme. No tak dobrý. Jinak jako když jedete tím vozidlem jako hodně rychle, tak je možný, že vám trošičku budou padat ty FPS, a tím se jako nevyhneme. Over here. Ano, over here. Tell me what you know. Castillo's men at Fort Esperanza have a guerrilla held hostage. Think you can help? Thank you. Tak, tím jsme to nabrali další. Tak, a ono to není úplně blízko. Počkej, na každém stanovišti by mělo být nějaký ale vozidlo, ne? Ale je tady čtyřkolka. Jo, a tamhle co se nám označilo? Stanoviště? Pevnost. Počkej, pevnost a v ní je 10 lidí, jo? Říkáš. Tak teď se rozhoduju mezi závodem a pevností. A dáme si tohle. Dáme si pevnost. Já jsem zvědavý na pevnost. Ej, tak zase to vypneme. Vypneme rádio kvůli autorským právům.
my neighborhood. Oňo. Tak, jak se tam nejrychleji dostaneme? Já si myslím, že tady tou klikatou cestou bychom tam byli daleko rychlejší než jako tudy. Word gets around. Come see me when you have a second. I have a special request. Já, promiň. To jako mělo být jako natěsno, ale ty si prostě musel tou levou nohou prostě vykročit trošku jako blbě, jako směrem ke mně. Takže jsi to vlastně způsobil sám a já jsem v tom úplně nevinně. Samozřejmě, že jsem v tom nevinně, že jo. Ještě abych já někoho přejel. Bezdůvodně, schválně. Hey, watch yourself, Danny. Není možný u mě. Lara, I'm at the old fort in Esperanza. Anything I should look out for? Oh! Yes. Anyone who isn't Anton's idea of a true Yaren gets taken there for questioning. If you find any of our people there, get them out. I will. Tak a stej s dovolením jenom rychlosti píchnu sluchátka do nabíječky. Tak dobrý, omlouvám se. Ono mi to potom totiž pravidelně pípá asi každý 20 vteřin ve sluchátku, že je potřeba píchnout do nabíječky. A je to docela strašně nepříjemný a otravný, takže... Dobrý, už to mám na běžce a... Oh, tohle jsme nechtěli. Chtěli jsme to udělat stealth. Hele, tak já to udělám tak, že... Zkusím to nějak... Počkej, tady to jsem přesně hledal. Abych se dostal nějak nepozorovaně tam, dovnitř. Tady je kamera. Tu zlikvidujem. Tak. Here, multiple dead. We find them, we kill them. Vamos, they must be close. I'm going down. Okay. Over there. I wonder what this unlocks. Proč jsme nemohli použít řetězovou? No, to léčení je hned vedle foťáku, tyjo, to je taky otravný. Hezky. Ajaj. Alarmíček. Careful, Nani. You've got troops heading in your direction. A tady v těch místnostích je to úplně nejlepší, protože oni vlastně jako vůbec nevědějí. Je tady takový úplně chaos. Hele, kličky, ale nevím od čeho. Pustíme pejska. Nebo nepustíme. Pustíme, dobrý. Ten si pohraje s paníčkou. Tak. Danny, I'm seeing troops.
Oh, shit. Jo, vrtulník, proč ne? Počkej. Trefili jsme to. Bum. Bum taratata, prdel klupata. Tak, pojď sem. Ha, ha, ha. To je špatná zbraň. Tak, ty praj za ním. Bum. Oh. Holka, to mi nedělej. Hol. Ne, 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 tady to jsme přece měli přežít. Ty vole, a ještě ona jak se chlubí, ne, ty svině, počkej, ty půjdeš jako první. Počkej, holčiska, dostaneš na prdel. Tyve, dneska mám dobrou náladu, sorry. Oh, sorry to nadšení dneska. Ono je to asi dobře. Ono je to asi dobře. A teď to jakože můžeme a nemusíme udělat stealth, ale... A nebo bychom mohli vytvořit nějaký takovýhle podobný styl zabíjení. Wiu! Nalítnout. Oh. Já jsem tak levej. Hezky. Tak, ty už nebudeš dělat problémy. Tak, jde tady dál. Sakra, teď naběhli dovnitř. Tak. Careful, Danny. You've got troops heading in your direction. Tak, tím jsme skončili s tady s tím. Já myslel, že mu dám... No nic, dobrý. Oye.
Já bych potřeboval nějaký i to léčení. A nějakou munici. Počkej, munice se označuje... No nějak já teďko jako na ní jsem, já jako nevím, jestli směrem dolů nebo nahoru. Think I lost them. Když já nemám nic na ten vrtulník. Já furt mačkám foťák místo toho, abych se vyléčil. Já to musím dělat jinak. Tak. Hezky. A je to. Trošku chaotický, ale je to. Tak, hoď jsme teda nesplnili ty bonusy, ale to asi nevadí. Tak, počkej, co jsem to chtěl sebrat? Tady je totiž nějaká... Jo, je tady místnost. Tak, aby jsme to mohli teda všechno sebrat. No a ono to je, jo, tady asi dole. Chudáci ty by to asi jako nevydrželi. Tak kde to je? Nevím, kde to je. Nevím, kde to je, dámy a pánové. Tak, co bychom mohli teďkon udělat? Teďkon půjdeme na ty závody. Tady jsou jedny. Tady jsou ty druhý. Já dám vzdušný výsadek, aby jsme tam nemuseli těch... Ono to je od toho stanoviště asi 300 metrů, tak aby jsme tam byli trošku rychlejš. Co to bylo? Tak, letíme tam. My už de facto v autě budeme, takže tam to vozidlo zůstane. Dá si spajné. Ou, ne! Dobře. Ne, to není dobrý. O, dobrý, tady díra. Kterou já nevyskočím. Počkej. Ježiši, co máš za problém? Tak to uděláme tudy. No. Ty vole, to jsou taky... Jsi taky daný dementní úplně. Dobře, čím pojedeme teďko? Lots of dirt and dust here, baby. Some real rally shit. And don't let the tanks fuck with you. A teď tudy. Počkej, jaký tanky?
Wow. Ty vole, co je? Neúspěšně, proč? Protože pro nás stříleli tanci. Lots of dirt and dust here, baby. Tak jak to dáme ještě jednou. And don't let the tanks fuck with you. Tak jo, tak ještě jednou a nenechat se zastřelit. Dobře, to bude easy. Ups. Ty vole, jak to mám udělat? Tyva, dámy a pánové, já vůbec nevím, jak to mám udělat. Ale dám to ještě jednou, protože jsem zvědavej. Já to musím udělat, já jsem nervní po tom, když to nemůžu udělat. Co tam... Dva tanci, tanky. Jak se to skloňuje, tanky nebo tanci? Asi tanci. Ne, mají tam dva tanky. No, nevím, no. O, počkej. Zatím žiju, ale jen tak tak, teda. Ty vole, co tady je za okružní jízdu, ty vole. Tak dobrý, tak asi nejtěžší byl ten začátek. Tak kolik těch kol ještě bude? Wow, ne, ty vaj, jak, když jezdíme už tak dlouho, kurník. No já to znova jezdit nebudu. Ne, už jedu, už jezdím fakt dlouho. Sorry na to. Sorry, dámy a pánové, kašlu na to. Vypadalo to fakt nadějně, ale už jsem fakt jako, to mě nasralo, ty. Teď už, já nevím, už mohl být konec, ty, jsme mohli být těsně před koncem, dejme tomu, nebo já nevím, jak dlouho to bylo, jo. Ale... Kašu na ně, no. A já teďko nemám ale nic jako v plánu, co bychom tak jako mohli dělat. Takže kolik máme času? Máme tak ještě půl hodinky. Tak dáme nějaký hlavní úkol.
Tady dostaneme XPčka i pesos, tak jo. Někteří farmáři se nemohou dočkat, až dostanou zelenou na plán útoku, který zahrnuje speciální konvoj v schaupském průsmyku, proč jim nedat šanci. OK, takže sledovat. Nemůžu použít rychlý cestování, proč? Proč nemůžu použít rychlý cestování? Ani tady. No tak já nevím jako, jak se tam mám dostat? Tak mám tam jít pěšky nebo co? Těch 7 500 metrů. Jste se podělali, ne? Tady rychlé cestování už funguje. A tady už taky, dobrý. Dobrý. Tyva, to než se objeví vždycky. Tak, a kde ono to jede? To je označený. Attention, inhabitants of Concepcion. Jo, ono to je někde dole. A kde se tam ale ono šlo? Kde se tam šlo? Tudy taky ne. Jo, tady tudy. Tudy, OK. Už chápu. This is gonna be so fu- No ale počkej. Pro koho dělám ten úkol teda? Fucking cool. Jo, pro tebe. It's game time, Danny. There's these farmers in Sombrero Gorge. They're super fans of La Moral. Actually, they're super fans of me. They were part of my fan club when I was on the national team. They tipped us off to this special convoy that always rolls through Shao Pass. We put together a smash and grab attack plan, and I told my super fans to sit tight until they hear the word knuckleball. Nobody knows what this fancy convoy is carrying. But we know it's valuable. Benitez always slams it with crazy security. 100 soldados. Danny, we need you to hit the convoy. I'm sure you can handle this all by yourself. But if you want some help, my people are pumped and ready to go. I'll keep tabs on the convoy and let you know when it's near the pass. Don't know about you, but I fucking love hitting convoys. Dobře. Tak, koukneme se, jestli bychom tady si něco nevyměnili, nebo jestli nám tady něco nepřibylo. A tady ta útočná puška, ale to si spíš tady podívám takhle přesto. Rychlost, přesnost, jak to vypadá. Vypadá to takto. Nemá to tlumič. Počkej, jakože to fakt nemá tlumič, jo. Šestý rozsah. Aha, zlepšuje rychlost tasení, ukládání pulsu, zvyšuje rychlost. Aha. No dobrý, ale taková snajperka je nám jako na prd. My bychom potřebovali nějakou lepší snajperku, ale... Ale jak? Jak to dostaneme? Dej, hej! Tak, já si otevřu mapu. Ježíš, co to tady máme?
máme všechny ty farmáře jako pobejt. Jo, vzdušný výsadek tady nemůžeme udělat, protože tady je tohleto. Dobře, tak co to udělat tady? Nejdřív já si to teda, no já to vlastně označovat nemusím, však to uvidím. Žlutý 4 body v dálce ve vzduchu, to uvidím. Hey Danny, you recruit those farmers yet to hit the pass? Remember, say the word knuckleball. Not yet. You think I can't do this on my own? We need people to feel like they're part of this fight. They have the RPGs you need along with other badass shit. And remember, there's no I in team. But there is an I in win. I guess everyone in El Este can go to the beach while you're overthrowing Castillo alone. I'm kidding, Honron. I'll think about recruiting your superfans. Gracias. You look important. Ale on od někud vezme kokos a pak se zmizí. Oh, zvláštní. Drop the coconuts. Knuckleball is a go. Bingo. I thought this day would never come. We need to piss off Benitez and spread out her forces. Music to my ears, guerrilla. See you at the pass. I'll bring the road spikes. Perfecto. We get to use them. Perfecto. Budu potřebovat koně, jestli budu muset všechny tady obejít. Po nějaký dopravní prostředek. That's a good horse. Je, ty vole, jak vystříká ta krev, ty vole, jako kdybych ho přejel. ¿Qué hora? This cold is never going away. Jsem vytáhnul tu pušku a přestal to hrát, ne? Tak jo, pojď si pokecat. You look like La Moral. Does the word knuckleball mean anything to you? It sure does. You want us at the pass, right? Sí. I'll meet you there. You're the one who... Mm-hmm. Come back. We're ready. Where were we? You're the one who saved our people on that cargo ship, no? That's me. My cousin was one of them. Muchas gracias. De nada. Let's go get this convoy. I'll get my mortar. Mortar time, compay! Jak najednou změnila hlas úplně, tyjo. Go! Easy now, easy. Tak, teď teda na tu další farmu. Tyva, to nechceš tank, tyjo. A... Whoa now! A moral is not using us. Tak, co tady ještě je? To se všechno asi hodí, tady ty hračičky. Aha. What day is today? What's up? Tak jdem si pokecat, ne? A s kým? S tebou, jo? When I say the word knuckleball, what's that remind you of? Setting up an ambush at the pass. Fucking up the convoy. Taking whatever they're carrying. I'm fighting with Honron. Carajo. You're ready. I have been waiting to get the go-ahead for months. Vámonos, guerrilla. I've been waiting to use my rocket launcher. RPG is locked and loaded.
OK, teď jdeme na konvoj, tyva, to bude asi velká akce. Akorát jakým směrem? Hej, tak to měl být můj kuň. To měl být můj kuň. Jo, a ty jedeš tady tím, dobře. Takže já jsem tady odkázaný sám na sebe. A dozvím se aspoň, jo, tady jsem, dobrý. No a potřebuji nějaký dopravní prostředek, ale jsem teď tady trošku jako bezmocnej. A počkej, něco jede. A to jsou naši? Ne. Hehehe. Počkej, stoj. Tak, jedem. My jsme to vzali s kratkou. Nějakou menší zkratkou. Nevidím. Wow. Jo, spadni. To jsou blázni. No, to nedopadlo úplně jako dobře. A to jsem nechtěl. No a jako co je z toho nákladu? Však se to zničilo. Pop her open. Jackpot. Takže to bylo zlato? I heard you hit that convoy. Si. And Ron's heading your way with the cash. Good job, Danny. Any barrel we get will go a long way in this fight. Admiral Benitez has increased patrols now. So watch the roads. Okay. Tak, a je na čase, aby jsme taky získali nějaký další uran. Takže jak to uděláme? Já potřebuju. Se tam nějak rychle dostat.
tak aby jsme se tam asi mohli dostat úplně jako nejrychlejš možná. Možná. To počkej. Já to musím otočit. Ej! Nevím, jestli tam doletím. Mohlo by to vyjít. Jsme poměrně ještě vysoko. Tady to vypadá na další stanoviště. Na rychlé cestování. Asi určitě. I bet Yankees love this place. Jo, to jsem netušil, že vyjde. Dobře, já. O, počkej, tady je vás nějak hodně teď. Děláme to teď trošku jinak. Nejsem si jistý, jestli to budu moc jakože otočit. Zkoušíme to. Dobře já. Tak, tady někde ten uran. Ten hned vezmeme, ale nejdřív vezmeme tohle cecko. Ale. Tak, další 50 ochuzený uran. No a my teď se portneme k tomu Juanovi Cortézovi. Aha, teď nemůžeme, dobře. Tak chvilku počkám, no. To zkusíme teď. Protože tam má nějaký nový zbraně. Ty vole. Proč? To nejde. To já se tady asi nejvíc zlobím na to rychlé cestování. What can you tell me? Danny, the fascists have set up another checkpoint. Why don't you go and show them what freedom looks like? Hey, thanks. Kontrolní stanoviště. A kde pak? Jo, tady, blízko nás. No, tak to jsem viděl už ze zhora. Neříkáš nic novýho? Tak, teďko rychlé cestování už by teoreticky mělo jít. No, já jsem zvědavý, co mu tam přibylo za hračky. Oni mu tam ty nové zbraně teda... Hey Danny, what did one guerrilla say to the other? Oni mu tam ty nové hračky teda přibydou vždycky, když... Počkej, nic tady nepřibylo? Teď mi to tam psalo, vždycky, když jsme dosáhli další úrovně, teď už máme hodnost 10. Tak mi to tam ukázalo, že jsou dostupné nové zbraně u Juana nebo něco podobného. Tak co se děje? Ale jako možná bychom mohli koupit i tohle. A vyzkoušet to. Tam to už jste viděli, jak to vypadá. Já bych jako to klidně koupil. Jo. Go use the fucking workbench. Hromovládce, jo. Dal bych si to... Místo tady toho.
nasadit. No a co my tady všechno ještě máme? Tady to jsme taky zkoušeli, tady to taky, to bylo úplně na hovno. A tady to taky. Tady to myslím si, že ne, ale je to takový slabý. Plamenomet, ten jsme taky měli v jedné misi. Tady to jsme zkoušeli na začátku. No a můžeme klidně vyzkoušet i toto. Dobroš. Takže bychom to šli rovnou vyzkoušet. Jo. A když teda nám to teda ukázalo to rychlé cestování, nebo to stanoviště tady, který potom bude dostupný jako na rychlé cestování, tak bychom to mohli rovnou vyzkoušet. Tady jsou žraloci teda, takže do tady té vody, tyjo, nedej bože, nechci spadnout. Jo, žraloci jsou svině. To vypadá jak od mimozemšťanů, tyjo. Tak, já se portnu někam takhle bokem. Pojďme jenom, jak to funguje. O, já takhle dřív chcípnu. Tak já zlikviduju ty těžkoděnce. Já tady chcípnu. Není to moc silný teda. Vážně. Aha, už nemám munici, dobrý. No tak tady to bylo trošičku chaotický, myslím si, že ten hromovládce je spíš na, nevím, na vrtulníky nebo takhle prostě na, já se podívám na ten můj arzenál. Puška vytváří šokový efekt, způsobuje standardní poškození, standardní kapacita munice, ale prohlédnou, počkej. Baterie napájené EMP dělo, které vyřadí nepřátelská vozidla, věže a tanky. Aha. Sám Bůh hromu by to schválil. Aha, dobře. Takže tady to jako není úplně na nepřátelé. Já jsem si to jako moc nepřečetl. Ale já vím, že už jsem to jednou četl, ale zapomněl jsem to, co tam všechno bylo za popisky. Takže I'm so sorry, ale ještě si to teda necháme.
Nice to see a friendly face. You came through for us here. Doufám, že teda budeme mít tečko někdy v nejbližší době. Možnost to využít. Ibola. Guerrilla. Lookout found a naval convoy running. Ty jsi rychlej, tebe, také tě netrefím. A teď tě ani nevidím. Oh. Kde je? Není. Dobře. Když není, tak není. Guerrilla. Lookouts found a naval convoy running past the airport on the east coast of La Jolla. The army's counting on getting those supplies, and so are we. I appreciate it. Konvoj, jo? Na moři. Dobře. Dobře. No, kam teď? Satelitní stanice. No, co uděláme teďkon? To je další konvoj, to nic. Tyhle, tady je toho hodně. A tady jsou ještě nějaký úkoly. Počkej, co to tady máme? Ale my už to nestihneme, hlavní úkol. To je tak nějak trošku na deal. No tak bychom mohli dát asi přece jenom to stanoviště ještě jednou. Když to teďka udělám stav, tak dostaneme nějaký bonusy asi, ještě ne? Ty vole, ono je to zrovna také debilně, jo? Tam já nedoletím, ale. Jak se tam dostanu? Okay, tady to vypadá jako cesta nahoru a tady se dá to vylézt. Dobře, tak si trošku zašplháme. To kvůli jednomu nějakému stanovišti my tady budeme muset dělat nějaký šunkovej běh, ne? Hi. Hey. Binga! You're going to get me killed! Get away! Tak jo, ale asi úplně nepůjdu hlavním vchodem, ale uděláme to nějak. Lara, I'm looking at a satellite station on top of a plateau in Cacao Farm Country. You are in the municipality of Fernando. The soldados use that station to eavesdrop on us and hunt our allies. Free anyone they've captured their Danny and take the station for Libertad. Buenas noches. There's an engineer. Tak já tady použiju ten noťas. Tak vyřadíme alarm. No backup to te come mierdas. Este es un anuncio especial del presidente Anton Castilli. Chaos is a disease. Vivir is the cure. Jak to uděláme?
I'm good. What? Oh, sniper. Sakra. Yes. What up, son? Tak, to bychom měli. Tak, ještě nějakou munici by to chtělo, protože už nemáme ty elektrokraviny. Tak, dostali jsme klíč, ale nevím od čeho. Ale to je nějaká chodbička, jo. Něco tajného tady je. Spíš jenom zkratka. No, tak co máš teda? What do you got for me? Danny, we're planning an ambush and between you and me, I'd feel a lot better about our chances if you were there. Thank you. Přepadení, jo. Odměny. Aha. Ale dostali jsme klíč, ale který vůbec nevím, od čeho je. Může mi to někdo vysvětlit? Prosím? Prosím, prosím, smutně koukám, nevidím to tady. Tak si nás, víte co, napečkej, tam je, co je. Nějaký kolečko. A je tady. Tak, nějaká nová zbraň. Žraločí kousnutí. To vypadá jak? Podíváme se na to. Kde by to tak mohlo být? To taky není ono, ale... To je tohleto. O, počkej. To je ale puška, to není jakože snajperka. Můžeme to zkusit. Protože ono má jenom dvakrát zaměřovač středního dosahu, takže to není snajperka, je to jenom puška. Což jako mi moc nepomůže v tom boji. Já potřebuji něco spíš jako na dálku, klidně bych jako tu moji optiku, co mám, tak to bych klidně ještě jako vylepšil. Ale my jsme doteďka používali tady tu zbraň. A možná bychom si tam mohli dát něco trošku jiného, protože měli jsme i toto. A můžeme si klidně dát teďkon toto. Je to teda bez tlumiče. Tady to jsme neměli. Tak, tady to má tlumič, což jako OK, dobrý, ale když je jako akce, tak potřebuju nějaké jako drrrr, něco, víte co. A tady to jsme taky nevyzkoušeli. To bysme, nebo vyzkoušeli, já nevím. Tady to si nepamatuju konkrétně, to bych kecal. A ta snajperka, ty, proč máme tak málo snajperek? Tady to jsme taky neskoušeli, ale to je hlasitá snajperka. A futuristický zaměřuje pro zkušené odstřelovače umožňuje zadržet dech. Nejsem si jistý, na jak daleko to je. Můžeme si vylepšit tady to. Změnit. O, počkej, už můžeme, jo? Dobře. Průmyslové obvody. Ta počkej. Šest až desetkrát.
To bychom možná mohli vzít. My jsme si tam mohli jakože vybrat střelný prach. 4 až 6 krát, 8 krát, my máme co 8 krát, jo? Takže když to uděláme... Tak to. No. Co ty tlumiče, můžeme se na to podívat, zlepšuje zpětný ráz ve všech 4 směrech. Mírně snižuje hlučnost zbraně. Proč zrovna mírně? Tady výrazně, OK. A to je zamčený. Počkej, proč? Jsem se zapomněl podívat. Položky chybí. Aha, proto. Dobře, tak podíváme se na to. Ukažte mi snajperku. Aha, aha. Dobrý, dobrý, to se bude hodit. Já teď zkusím to na nějakýho animáka tady. Dobře, cool. No tak to jsem rád, mám radost ze snajperky. Nebo spíš optiky. Snajperka je super taky. No a my to tady teda ukončíme, takže... děkuju moc za sledování, že jste koukali od začátku až do konce. Určitě budu rád za každou podporu, za každý komentář a lajky. Pokud jste ještě nedali odběr, určitě dejte se zvonečkem, aby vám neunikly další moje videa. A uvidíme se teda v dalším videu, tak se zatím mějte a čau čau.